dalšího videa a budeme si hrát trochu s lotičkama a rozdělíme si ho tady na ten. Nestačil se někdo nasede na nás. No dejte dolů, vole. Když tak řekneme, že tady jsme tady udělali my, vole. Že to tady bylo. Jo. Tak starosta tady přijde jak mi, nebo jak se tam rozbíjela žerličku, tam bylo s kamarádama. Ale fakt to je pravda, lidičky, zasraný. Šonte, si nasadím psychopatické rukavičky. Jako kondom. Šonte, jo. Vole, tak nasadím se mi trochu větší, ale to je jedno. Tak Šonte, vole. Jdeme si sníh. Moc se mají tu, pojď. Tu pojďají. Natačí mě. Dobrý sníh, jak si šednu, musíme postavit na kolí zase. Ale mě nějaký člověk, musíme ho Vedle auta. To bude. Nejsou auta. Ne do auta. Do auta, vole. My name is Jachim Janosek, má YouTube kanál is Jachim Janosek. I'm best. Co říkáš? Já můžu si dělat moje video, ale... Je to nějaký člověk, jmenuje se Petr. Je mu 16 let a pracuje v továrně na šroubky. Takže koukněte to! Stýň! Vypíšu si! Kurva! Pánsky záchrana! Bude to! Kurva. Ne moc dlouhý video. Jedno. Seru na to! Jsi dole, vole, jak sračka. Půl hodiny, bo to jenom gamer, nebo nějaký srač. Píšu! Ale házej to z auta, ať to nevidí, protože jinak můžeme mít průšvih. Začíme jak čurák. Zajebaný. Kokot. Sněží. Já sněží. Seru na to. Cíl, no já si tam mám cíl. Kolik myslíš, že by tohle video mohlo mít minut? Nevím, to je jedno. Já řeknu stop, tak je to. Hej, a tohle je video za jednoho odběratele sráčka. Za 2. Za 2, tak to je jedno, vole. Hele, to bude vtačka. Mohli jsme na něho hodit kouli. Jo. Prdel. Devemanu vtačka. Deveman ZZ už ani nenatačí videa, nebo je to sráč. On se bojí, že Bojí uvidíme se, jeho že hnědou pleť. že bude mít větší hnědý penis. Nebo je hnědý celý. Takže má hnědý určitě. Takže je to hnědáček za sraneček. Ty krásy. Na bělý auto, vole. Jo, David by chtěl zabělit. Co děláš, ty blbec? Vrať to, vrať to, vrať to! Ale vole je skoro konec videa. Vole, no. Srač. Cihla rozčístem. Dnešní video všechno, je to sice trapas, ale čus!